jde to nejrychleji, že jde to nějak pomalu. A mám vždycky takový štěstí, že ať se dostanu co nejblíž k tomu dojedou policajti a zavřou to a stojím a čekám. Oni už tu jsou aj policajti aj řádiči, ale zatím to jde. Je tady na vyprošťovák a nejedná. Že to tam ještě není snad. Jednou bych teda vyprošťovák se dojel. Jo, ten je předjel tady na tom sjezdu. To jsem ho viděl, že tam jede, no. A jak jede jezdák kamaráde, tak to zavřou, protože ho budou uvazovat, takže doufejme, že ten jezdák se mi dojede, než to pojedem. No já už jsem skoro u toho, tak byste měli právě normálně taky. A jsem tady u toho zúžení pod tím mostem. Tak by to jelo. No, a navíc ještě tady mají mezi sebou díry 20-30 metrů, vůbec je to nesere.